Milí diváci, vítejte i dnes u dalšího pokračování našeho pořadu Bible pro dnešek. Jsme rádi, že se k nám připojujete už po několikáté, abychom společně nahlédnuli do poselství a do tajemství starozákonní biblické knihy Deuteronomium. Pokaždé se dotýkáme určitých silných témat. Minule jsme například hovořili o tom, co v poselství této knihy znamená skutečná velikost v životě před Pánem Bohem, jaký je její smysl a cíl. A dnes vás chceme pozvat k dalšímu tématu, které mezi křesťany po celá staletí je diskutované. Budeme hledat, jak nám představuje biblická kniha Deuteronomium nejenom Boží zákon, ale také velkou Boží milost. Jako obvykle i dnes máme milé hosta, který s námi bude otevírat Boží slovo, a v americkém Berrien Springs nás čeká Jiří Moskala, kazatel, teolog, učitel Nového zákona. Krásný den. Taky hezký den přeji. Jsem rád, že znovu můžeme uvažovat nad nádherným poselstvím knihy Deuteronomium. Takže pěkný pozdrav a srdečný pozdrav z Michiganu, z USA. Jsme rádi, že máme tuto možnost i na tu velkou vzdálenost. A tak pojďme využít čas, který máme, abychom nahlédli právě do knihy Deuteronomium. Budu číst na úvod z 10. kapitoly krátký text, 12. a 13. verš. Nyní tedy, Izraeli, co od tebe požaduje Hospodin tvůj Bůh? Jen aby se zbál Hospodina svého Boha, chodil po všech jeho cestách, miloval ho a sloužil Hospodinu svému Bohu celým svým srdcem a celou svou duší, aby dbal na Hospodinova přikázání a nařízení, která ti dnes udílím, aby s tebou bylo dobře. Když jsme se společně sešli minulý týden, tak jsme vlastně už trochu mluvili na téma Boží nařízení, ten velký Boží záměr, který měl, proč je dával lidem. Ale možná dnes se chceme trošku více zaměřit právě na tu roli Hospodinových přikázání, Božího zákona. Tak bych chtěl poprosit znovu jako toho, kdo trošku možná lépe zná celou tu knihu, dokáže se z nadhledu na ní podívat, jakou roli vůbec to téma zákona hraje v knize Deuteronomium? Jak už jsem řekl minule, vlastně role zákona a zákon, dekalog, 10 přikázání, jak je nazýváme, hrají klíčovou roli, jsou vlastně v jádru celé knihy. A celá kniha, hlavně druhý proslov, druhé kázání, druhá řeč Mojžíšova, vysvětluje dopodrobna, jak desatero prakticky aplikovat v životě. Já bych chtěl tady zdůraznit, že co znamená vlastně slovo zákon? V hebrejštině základní slovo pro zákon je Tóra. A to slovíčko Tóra my překládáme jako zákon, ale vlastně bychom to měli překládat jako naučení, jako Boží poselství, Boží rady, Boží pokyny pro život. Slovíčko Tóra je vlastně ze slovesa jara, a jara znamená ukazovat prstem určitý směr, ukazovat na cestu, po které máme chodit. Tedy to jsou ty směrnice, ta nařízení, to naučení. A když člověk chodí po té cestě, tak žije podle Božího zákona, podle těch Božích směrnic, podle Božího zjevení. A to je ta cesta prosperity, cesta lásky, cesta víry, cesta naděje, kdy člověk může mít pokoj a radost ve svém srdci. Takže to pojetí je vlastně zákona, to pojetí pozitivní tedy. Pojetí je velice pozitivní, protože v biblické době se mohlo zpívat o Božím zákoně. My, když slyšíme zákon, tak je to něco tvrdého, něco, co nás omezuje, zakazuje, no, přikazuje. Právě. V biblických dobách se zpívalo, skládali se básně na Boží zákon. Když třeba vezmete Žalm 119, to je jedna velká píseň nebo báseň ohledně Božího zákona. Přísloví 3. kapitola mluví se o tom, jakou prosperitu, jaké bohatství nám plyne z toho, když člověk respektuje Boží zákon. A ta role toho Božího zákona je viděna z různých hledisek v Bibli. Na jednu stranu zákon je takový plot, který
nám vymezí zdravý prostor, ve kterém se mohou pohybovat. A ten prostor je obrovský, je velký. A tam v tom prostoru je právě život. Ale ten plot mi taky chce říct, pozor, za tím plotem, za tou zdí je velké nebezpečí. A tam budeš mít nakonec jenom smrt. Druhá taková role Božího zákona je, že vlastně je to zrcadlo. Když se dívám do zrcadla, tak se vidím, kdo jsem, jaký jsem, jak jsem na tom, jak jsem špinavý. A Boží zákon nám ukazuje na tu svatost Hospodinovu a v té svatosti se vidím, že jsem hříšný. Tak je to zrcadlo. Ale to zrcadlo mě nemůže umýt. To už není tak pozitivní. Ano, to už není tak pozitivní, ale mnozí lidi vezmou zase tuto roli trochu jinak a řekl bych nesprávně, že se podívají do zrcadla a zeptají se, zrcadlo, zrcadlo, ukaž mi, kdo je nejkrásnější. Tedy Boží zákon nám chce pomoct, abychom viděli, jak Pana Boha potřebujeme, že na tom nejsme dobře. Je to negativní, ale tím pádem je to také ta třetí role, že to je ukazatel. Nám ukazuje na toho, kdo je tím zákonodárcem. Apoštol Pavel mluví o tom, že to je pedagogos, že to je tedy ten, který nás vede ke Kristu. Že zákon mě nemůže umít, ale když přijdu ke Kristu, on mi může pomoci, on mě může smít z mých hříchů, o kterých teď vím, že jsem hříšníkem a může mi pomoct nastartovat nový život a proměnit můj život. A to, co vidím jako tu nejkrásnější roli Božího zákona je, že Pán Bůh vlastně zde nepřikazuje, ty to budeš dělat, nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš. My to máme všechno takové strohé. Ale v hebrejštině vlastně tam je budoucí čas. Ty nebudeš zabíjet, ty nebudeš nevěrný, ty nebudeš krást, nebudeš pomlouvat, nebudeš hledat cizí bohy a podobně. Tedy tady vlastně, jak se vyjadřuje tento Boží zákon, jak ho Pán Bůh dává lidem, vlastně dává ve způsobu zaslíbení. Když budeš se mnou, tak já ti slibuji, že ty nebudeš mít jiné bohy před sebou. Ty se nebudeš klanět jiným. Ty nebudeš brát moje jméno nadarmo. Protože tobě bude nádherně se mnou. Tak proč bys chodil za někým jiným? A taky budeš respektovat i svého bližního. Budeš respektovat jeho život, jeho majetek, jeho reputaci, to, co je, kdo je, co má. Tedy ty vztahy budou nové. A potom nakonec je tam i ta správná úcta k sobě. Tedy Pán Bůh zaslibuje, a to je, myslím, to nejpěknější, že Boží zákon je Boží slib. To, co on nám chce dát v životě, pokud s ním chodíme, pokud mu dovolíme, aby se stal Bohem v našem životě. A to je ta přetvořující moc Božího zákona. Děkuju. Takhle to zní opravdu pozitivně, možná až ideálně. Dokonce, když čtu znovu si ten text, tak si ho dočítám, dokonce ten závěr je silný a pak s tebou bude dobře, pak ti bude dobře. A já si to ale dovolím možná trošku teď, nechci tlumit tvé nadšení, ale možná to stáhnout k zemi, protože mnohokrát jsem v životě narazil i v prostředí třeba křesťanů, kteří řekli, já jsem tomu věřil, když tohle budu brát vážně, bude mi v životě dobře, bude se mi dařit. A ono se mi nedařilo dobře. Měl jsem zdravotní problémy, z práce mě vyhodili, rodina se mě rozpadla. Vždyť tento Boží zaslíbení, jak o něm tak nadšeně mluvíte, vždyť to nefunguje, nebo ano? To je velice důležitý postřeh. Kniha Deuteronomium velice zřetelně říká, budeš sloužit Hospodinu, přijde požehnání. Když Hospodinu nebudeš sloužit, nebudeš ho brát vážně, přijdou jenom problémy, přijdou kletby v tvém životě. Na jedné straně to platí, že je zákon
žně, nebo zákon sedby a žně. To, co zasíváme, to budeme slízet. A to je pravda. Jestli budu žít nemorálně, tak pochopitelně nemohu očekávat, že najednou všechno bude v mém životě krásně, že budu mít hezké manželství, že ten druhý bude věrný, i když já jsem nevěrný. To, co zasíváme, to sklízíme. To je jedna strana věci. A to je pravda. To platí v životě. Ale na druhé straně my nežijeme v ideálním světě. My žijeme na zemi, kde vládne hřích. Je zde boj mezi dobrem a zlem. A to je ta komplikace. A právě proto, že zlo je nelogické, tak taky i často budeme vidět nelogiku v našem životě. Že i když se snažíme udělat dobře, nedostaneme dobro na zpátek, ale třeba přijde zlo na oplátku. A právě Bible dává mě takovou protiváhu tomu zjednodušenému chápání. Protože když otevřete knihu Joba, nebo Habakuka, nebo Žalm 73, tam se právě dává ten balanc do toho. Kdy se ukazuje, ano, to platí, co zasíváme, to slízíme, ale je tady taky nepřítel a ten zasevá zlo. Ten koukol, o kterém mluví Kristus v jednom podobenství. A ten koukol roste. A zlo má taky svoji prosperitu. A tím se to všechno zkomplikuje. Ale v té komplikaci života, i přesto, že věřící člověk a skutečně oddaný Bohu může prožít, jak jsi říkal, zklamání, nemoc, smrt, havárii, a různé takové věci. V těch těžkostech života je tam Bůh přítomen. Je tam Bůh, který pomáhá. Je tam ta Boží milost. A to bych řekl, že je zase takový druhý zákon. Zákon Boží milosti. Že když žijeme na teritoriu nepřítele, satana, protože on je tím knížetem tohoto světa, který usurpoval od Adama, je tady ovšem silnější Boží moc, Boží láska, Kristus, jeho milost, která pomáhá, abychom v těch těžkostech života našli tu správnou důvěru, našli to správné naspíne. Jako Job, který i přesto, že ztratil všechno, nikdy nestratil svůj vztah s Bohem. A právě proto, že ten vztah pěstoval v době prosperity, tak v době těžkosti tento vztah s Bohem nestratil a říkal, i kdyby mě zabil, tak stejně budu v něho doufat. A měl tu plnou důvěru, že i kdyby zemřel, bude mít toho vykupitele, který ho vzkřísí a že ve svém těle pak bude vidět Hospodina. Tedy Boží zákon je zde, aby nám dal život. Ne, že by byl zdrojem života, ale on nás jako udržuje při životě. Protože zdrojem života je jenom Hospodin, jenom Bůh. To bylo ve Starém zákoně, v Novém zákoně, v naší době. Je to vždycky stejné. Žijeme z Boží milosti. A zákon sedby žně platí, ale taky zákon Boží milosti. A řekl bych, že ten zákon Boží milosti je pro nás v tom komplikovaném světě, složitém světě, ještě tím výraznějším prvkem, protože jak i Habakuk naříkal, Pane Bože, jak je to možné, že bezbožníci vládnou nad spravedlivými. Proč nezasáhneš? Proč ve své spravedlnosti neuděláš něco, aby to zlo přestalo existovat? Naše křesťanská odpověď je zřetelná. Ano, teď žijeme jenom v království Boží milosti, ale přijde království slávy a to bude nastoleno při druhém příchodu Pána Ježíše. Tedy na tu dobu, kdy opravdu to bude fungovat tak, když milujeme Hospodina, tak přijde jenom to dobré, na to si ještě musíme chvilku počkat. Ale přesto už to ovoce, takovou předchuť toho, že když respektujeme Boha, můžeme okusit radost, pokoj, takovou pohodu, vnitřní pohodu a tím, že pomáháme druhým, tak máme z toho takové
uspokojení. To je to, co už teď můžeme v takové předchuti z toho Božího království věčného okoušet, protože ta Boží milost je silná, hřejivá a mocná. Už v předchozích dílech jsme vám představovali knihu našeho milého hosta Jiřího Moskaly, která se věnuje poselství a evangeliu v knize Deuteronomium. A když dnes přemýšlíme nad tématem Božího zákona a Boží milosti, dovolím si s ní ocitovat malou pasáž, která mě oslovila, kde je napsáno tam: zákon vydal Hospodin Bůh Mojžíšův. Boží zákon vyjadřuje jeho povahu, protože zákon odráží charakter svého tvůrce. Jaký je Bůh, takový je i jeho zákon. A musím, že když jsem to četl, tak jsem měl chuť říct, to bych se chtěl zeptat toho pisatele, jakého teda on vidí Boha v tom zákoně. A já tu možnost mám a my také. Takže Jiří, když jsi psal tuto knihu, co jsi měl na mysli? Kde ty vidíš ten boží charakter v božím zákoně, v desateru? Většinou my oddělíme zákon od zákonodárce. A když se díváme na různé směrnice, tak nám ani nenapadne vidět někoho zatím. V Biblii je to zcela jiné. Abychom chápali a dobře rozuměli božím směrnicím, božím nařízením, přikázáním zákonu, je třeba vidět zákonodárce. Ptáš se, koho jsem viděl, když jsem psal tyto věty? Když jsem psal, že vlastně boží zákon odráží boží charakter, viděl jsem krásu Boha. Chápu Pana Boha v této souvislosti jako otce, jako takového milého tatínka, maminku, která chce jenom to nejlepší pro své dítě. A tento otec tedy dává ty nejlepší směrnice, nejlepší rady, nejlepší naučení, abych já se v životě nepopálil. On ví, protože je naším stvořitelem, je taky naším vykupitelem a jako otec ví, co je pro nás dobré a co je špatné. Má na mysli jenom naše dobro. Nechce nám život zkomplikovat, on nám chce ten život zjednodušit a zlehčit. Takže tento otec přichází a říká: pozor, když půjdeš tímto směrem, tam je plno skal, pak je tam propast a je tam konec. Ale když půjdeš tímto směrem, tady je prostor, veliký, úžasný prostor. A to využij a tím žij. Dal bych jednoduchý příklad. Dejme tomu, že bych měl moc jako zákonodárce uzákonit, že každý mladý člověk, když má 15 let, dostane do vínka 1 milion korun. A dal bych tam ještě větičku, že ten 1 milion korun se může použít pouze jenom na vzdělání. Co takovýto zákon by řekl o mně? Okamžitě je jasné, že já mám rád mladé lidi, chci jim dát možnost, aby se vzdělávali, chci, aby všichni měli rovnost v tom vzdělávání, aby to nebylo jenom pro některé elitní třídy, ale pro každého. Tedy řekl bych, taková jednoduchá věc, kterou jsem jenom teď naznačil, zákona, mluví o mně, vypovídá, jaký je můj charakter, jaké jsou moje hodnoty, co si v životě vážím. A tak je to i s Božím zákonem. Je tady odraz toho, kdo je vlastně Hospodin. Že on je ten, který myslí jenom v těch pozitivních termínech pro nás a chce, abychom žili a měli hojný život. Jak Ježíš Kristus řekl také v Evangeliu podle Jana v 10. kapitole: já jsem přišel, aby život měli a hojně měli. Tedy zákon zde není, aby nás omezoval, ale vlastně, aby nám dal svobodu. Proto Jakub mluví o zákoně svobody. Protože nás zákon, ta boží pravda nás osvobozuje z té závislosti na hříchu. A ta svoboda, která je právě v Kristu Ježíši, je podepřena tím, kdo je Kristus, a tím zákonem je on. Právě proto v tom
obnovení té intence Božího zákona, už o kterém mluvili proroci, Ježíš i nový zákon, je, že ten zákon Boží musí být v našem srdci. To není jako něco, co nás tlačí a svazuje a omezuje nás, ale naopak je to něco, co má být v našem srdci, co děláme z lásky k Bohu, z vděčnosti, protože víme, kdo on je. Že on je tím naším otcem, tím tátou, tou maminkou, která chce jenom to naše nejlepší. A tak dbáme na to, co říká, protože chceme žít v plnosti života. A to nám dává prosperitu, že pak nežijeme pro sebe, ale žijeme pro druhé a tím obohacujeme životy druhých a jsme sami obohacení. Tedy Boží zákon, to je nádherné zaslíbení. Je to to, co v našem životě může tvořit přestavbu všeho, co vlastně prožíváme. Jsem moc rád, že jsme se nakonec tedy dostali od přikázání, o to, co někdy nám zní tak negativně, ke krásnému evangeliu o dobrém Bohu. Moc ti, Jiří, děkuji za to, že jsi byl ochotný i dnešní den s námi strávit tento čas a za tvé podněty a budu se moc těšit i na naše další setkání. Děkuji, pán s vámi. Zákon a milost. Dvě slova, která pro mnoho křesťanů představují naprosto neslučitelné koncepty, dvě různá pojetí, někdy dokonce dva naprosto odlišné pohledy na Pána Boha. Jsem rád, že jsme dnes na stránkách knihy Deuteronomium, která otevřeně o významu Božího zákona mluví, mohli zaslechnout evangelium o tom, že v pozadí toho všeho je Bůh, který nás miluje a kterému jde o naše dobro. Pojďme společně dále přemýšlet. Neskončíme jenom tímto pořadem. A tak vám chceme dát příležitost opět dvou otázek, které mají možnost nás navést na hlubší promýšlení a zastavení se. Ta první otázka zní, když vy slyšíte slovo zákon nebo nařízení, jaké pocity to ve vás vyvolává? Strach, obavy nebo naopak uspokojení, radost a potěšení? A druhá otázka, když se podíváte zpětně do svého života, o kterých věcech byste mohli říct, že jste je od Boha dostali z jeho milosti, nezaslouženě, aniž jste proto cokoliv udělali. Co s váma toto vědomí dělá? Přemýšlejte o tom, sdílejte se o tom s ostatními, budete-li chtít, napište nám na naši adresu bible.pro.dnešek@hope.tv.cz. Budeme rádi, když s vámi budeme moci komunikovat, máte-li otázky, rádi na ně odpovíme nebo předáme našemu hostovi a budeme se těšit, že příště budeme v pokračování poznávání evangelia v knize Deuteronomium zase pokračovat. Pán vás provázej.